Šampioni z Letné přišli zpátky do práce. Ve středu dopoledne je čekal úvodní trénink letní přípravy a byl u toho ex-brněnský supertalent Michal Ševčík. Ten i hned poznal tvrdost a intenzitu spartianské přípravy. Nebudu teď jako říkat, že v Brně byla špatná, ale ta úroveň je trošku někde jinde, že každý ten dotek si musím dát přesně tak, jak je potřeba, pak už je to radši lepší. No. 20-letého záložníka v Praze přivítal o něco málo starší Ladislav Krejčí, který podnikl stejnou cestu z jihu Moravy do hlavního města a dnes je naprosto klíčovým mužem sestavy. Hnedka po tom dni, kdy vyšlo to, že jsem přestoupil, tak mě psal, že kdyby něco, tak se na něho můžu obrátit, ale známe se už, já nevím, 5 let třeba z Brna, takže už jsme si psali. No. Hlavně je to pro mě jako taková spojka, že když něco, tak tady mám parťáka z Brna, takže je to dobrý. Ševčík se zapojil do přípravy Sparty hned od jejího začátku. Možná by ale raději v tuto chvíli pobýval v Gruzii na Euru s reprezentací do 21 let, jenže se nominace nedočkal. Tak nebyl jsem úplně rád, no tak byl jsem naštvaný, naštěstí ta příležitost ještě je příští rok nebo další roky, takže byl jsem zklamaný, ale tak beru to tak, jak to je, aspoň budu od začátku tady, no. Vyslal také vzkaz Martinu Haškovi, jenž při sestupu z Brojovky prohlásil, že není připravený na přestup do velkého klubu. Jak vypadu Haškovi, jo? No, k tomu, co řekl vlastně, že nejste připravený. Tak on změní názor potom. Mluvil jste s ním o tom ještě? Ne, ani nebudu asi. Rodák z Třebíče v květnu absolvoval maturitu, i to musel zvládnout během jarního boje o záchranu. V němž se vytrácel ze základní sestavy Zbrojovky. Dalo se to zvládat, já jsem vlastně, to bylo zápas v Teplicích, to byl přímo den, kdy jsem maturoval a asi týden předtím já jsem měl zdravotní problém, když jsem na tréninku spadl na rameno, takže jsem měl jakoby volno, tak jsem si říkal, že to aspoň využiju pro to, abych se učil, takže asi nevím, týden v kuse jsem se učil, do toho jsem jako na tréninky chodil, ale nebylo to žádný, jakože bych, nevím, dvou fázi nebo takhle. No a odmaturoval jsem na všechny předměty a asi nejtěžší čeština, no. Ty knížky a tady tohle, to úplně nebylo ono. Naštěstí jsem to zvládl a pak z maturity taxíkem rovnou do Teplic, no. Takže čistá hlava na fotbal. Naprosto.